Ke koloritu Hradecka patří na podzim tradiční výlovy rybníků v městských lesích. Lesníci už výlovy spustili, ale letos kvůli pandemii koronaviru ve zcela jiném režimu, a to bez přítomnosti veřejnosti. Lesníci už vylovili rybník datlík a cikán. Čeká je ještě výskyt olšina a byřička. S kamerou jsme se podívali na výlov rybníku cikán, kde lesníci už od ranních hodin zatahovali sítě a rybami postupně plnili připravené kádě. Počkej, ten si byl, Vojto, tak a pomalu zdvihejte podél betonu. Počkej, Martin začne, jo? Z hradeckých rybníků se ale neloví jenom kapři. Řeknu z 90, asi tak 5%, když to trošku člověk kvalifikovaně odhadne, je to hlavně kapr. A pak jsou doplňkové ryby, hlavně ryby draví, což je štika, sumec, pak tady máme amury a menší množství tolstolobiků, ale těch je opravdu jako minimum. Z vylovených ryb se nejdříve dlouhými saky sbírají choulostivé doplňkové ryby, jako třeba štiky a další, a přednostně se dávají do kádí, aby netrpěly nedostatkem kyslíku v lovišti. Pak nastává výlov odolnějších kaprů. Ryby jsou pak tříděné podle velikosti a přemysťovány do kádí. Z nich se pak převážejí na autech do sádek, kde se prodávají. Většina ryb bude putovat na vánoční trh. Tyhle ty ryby, v podstatě co jsou štiky, sumci, amuři, ty se většinou prodají ještě na sádkách během těch prodejních čtvrtků a na vánoční trh opravdu zbyde jenom ten kapr, který samozřejmě pro nás dělá to zásadní to gro. Výlovy rybníků jsou vždy velmi atraktivní podívanou a lesníci věří, že v příštím roce se situace kolem pandemie koronaviru uklidní a návštěvníci budou mít možnost výlovy sledovat přímo z hrází rybníků.